Tam se potom No, teďka tady chodí. Prosím tě, nemáš kefur. Ty přijel přes koleje, takže druhá chalupa má vlevo. na Filipce tam jsme kdysi byli s roboty mistři. Ne, děsi, ale... Dneska už to máš, už tam Soňo, co jsi taková smutná? Tak Soňa řekne, že dorazí češlárka a nedorazí stejně. Co říkáš? A říkala to samé. Že ti slíbila ta Soňa, že dorazí a nedorazila Češlárová. No, paní taky sama chodila do školy? Jo. Tak je na fotce.